Kam abych šel možná nějaký skrimy. Jak jsem... No tohle jsou, jak jsou matro, kámo, a normální loot. Tak to je můj. Kamu... To nikdo neviděl můj aim. OK, botka se hodí. No scope. Dobrý. Tak já jsem dead. To nevystřelí. Ty máš charge, bro. Tebe chci, bro. Dobrý, teď se mě ty healy hodí. Kolik je Big Shieldu? Bro. Tady kit úplnej. A já nemám mířit. OK. To je tak voupí. To musím vyhráčet. To je tak OP, tady toto. A další? Nice, no scope chat. Dobrý. No scope, tomu to dáme no scope. Kašlu na to. Bro. Kde? O, já ho vidím, chat. Pojď, moje drive skilly z GTA 5. Nice, jedem. Dáme panového doženem. Mě ubral. Ajdelák. Ajdelák. Sladkost. Dobrý jedete. Tak Gucci. Já jsem legenda, chat. Prosím, nikdo do mě nepůjde teď. Ten je můj, kámo. Ten je můj. Kámo. Prosím. Dobrý. Já nevím, co mám. Zajmem. Před David zajmem.
Ale trefil jsem ho, to je hlavní. Tam aspoň na 80 uhýnek. Kámo, dobrý. Kej targeter. Jsem mu dal, já jsem mu dal white chat a ještě tady jde po mně zóna. Co moje? To je bot. Ten je můj chat. Tak to mě nesmím brát. Oj. Kamu. Dobrý. Ještě, že jsem tak dobrý. To byl kontroler. Dobrý chat, poslední dva týpci. To vyhrajem chat. Ty kid tam někdo nějaký úplně. To vyhraju. Mami, já dám viny. Poslední 3 lidi. Mám 0 killů, jsem to tady kempil. Mám 14 floprů. Já dostanu další snipe určitě. Že jdem mu zkazit. No dobrý, já jste. Dobrý, tak já jdu boxat Dekon. Ještě nějaký je tu týpek, já už ho vidím. No, to je nějaký. To je dobrý týpek. Oh, ne! To nebyla hlava? Mu to nedalo hlavu. Tak to... Co? Dostanu hlavu. OK, tak ten tam udělal pěknou bejsku. Já to se bojím. Dobrý, já budu outhealovat. Dvakrát miss, Dandy. Dobrý. Mohl vykouknout. Ten nemá zónu, ne? Nemá, musím mu wingovat.
Okay. Já se netrefím, kámo. Ej, on neměl shieldy, borec, to hrál tak na oddíl.